A dneska nám přišel balíček od Anetky. A já jsem ho přinesla Zuzance k babičce, protože babička je zvedla ze školky. Tak tady je napsáno otočit, je to zabalený takovýmhle krásným papíře Sojluna. Tak to otoč, Zuzí. A co tam je napsáno? Nevím. Ukáž, zde rozbalit, tak to rozbal. Tak tady máme, tam jsem dala ty nůžky. Tak ti pomůžu ještě s nůžkama v tom rozbalování. My jsme Anetce poslali Punkboje, to už jste si mohli jste se podívat na její video, na jejím kanále Hrajeme si s LOL. Jestli jste ho neviděli, tak si tam určitě podívejte na to video, jak si Anetka rozbalovala ten balíček. Zanko, co to děláš? Počkej, kde máme ty nůžky? Se podíváme, kde máme nůžky. Jdem si to rozbalit. A co tam asi bude? Nejdřív to vyndáme. Ježiš, to je krásná. To je měnící. Teda, my tam máme takovejhle krásný dáreček. Ukaž, Zanko, nasaď si, jak bude krásná ta čelenka. To je krásná. No teda, Anetko, děkujeme, ta je hezká. A teď nevím, jestli jsme ten balíček nerozbalili z druhé strany, Zuzanko. Jestli jsme to zase neotočili. Počkej, přečteme si. Ne, tady je napsáno bonus a je tady srdíčko. Tak to si necháme na potom. Jiří si přečteme. Mění barvy takhle. A vypadá takhle. Ahoj, Zuzanko. Moc děkuji za Punkboje. Snad se ti balíček, počkej, Zanko, nejdřív to přečteme. Snad se ti balíček bude líbit a i short stop. Takže vy už víte, za jakou panenku my jsme si Punkboje vyměnili. Je to short stop. Poslouchej, Zanko, v balíčku máš překvapení. Rozbaluj zase podle čísel, postupně po vrstvách bublinek. Měj se, ahoj, Anetka. Anetko, my jsme to zase tady je jedna, určitě dva, tři. Rozbalili obráceně, Zuzanko. My jsme to určitě rozbalili obráceně. Aha. Tak to se omlouvám, protože jsme si vyndali první tu krásnou čelenku. Ta je ale teda nádherná. Takže, Zuzanko, dávej sem ty balíčky a zase si to seřadíme podle čísel. To bude čísel. Asi ta panenka. Tady máme jedna, dva, tři, kde je čtyřka, dej vedle. Kde je čtyřka? Kde máme pětku? Tady je šestka. Někde musí být pětka, Zuzí. Kde pak máme pětku? Tak to musíme ještě najít. Tady je pětka! Ne, to je srdíčko. A tohle, být... tohle to. To je S, to není pětka. Aha. Ale tak tady máme šestku, sedmičku, osmičku. Ukaž si tu krabičku, tam jsme někde museli propásnout pětku. A nebyla ta pětka ta čelenka? Asi jo. Ale kde by bylo to číslo, že nemáme to číslo, tu pětku? Tady máme totiž ještě jeden alobal. Zuzanka, jak se do toho rychle chtěla dostat, byla zvědavá. Tak ale nepostupovala toho vůbec podle mami, těch instrukcí. Toho nic nevypadlo. Asi byla pětka ta čelenka. No já nevím. Tak asi jo. Tak se dáme do rozbalování, Zuzí. Mm-hmm. Rozbal nejdřív jedničku, dvojku, trojku. Co tam bude? Ježišmarja, to nejde. Hele, koukej. Počkej, ne, ta jedna, dva, tři. Dobrý, tam není ta pětka. No tak to jsem z toho blázen. Kde máme tu pětku? Tady je šestka, sedmička, čtyřka. Určitě ta pětka byla ta čelenka, Zuzanko. Akorát tu pětku jsme někde prostě ztratili. Tam tararam! Tam tararam! Máme tam tady samolepky. Máme tam tady tetovačku. Tady na čtyřku. Máme tady nápovědu. Jdem na čtyřku. To bude pětičko. Si myslím. Myslíš? Co to bude v té čtyřce? Vypadá to jak bonbon, Zuzi, viď? Ale asi to bonbon ne, to je pětičko. To bude asi fakt pětičko. Ty brďo, tak to je hezký pětičko. Takže teď musíme jít na šestku. Takže teď musíme jít na šestku, když nemáme tu pětku. Takže máme pětičko. A tady nám Anetka i vyfotila tu shortstop. Jak vypadá před zbarvením a po zbarvení. Co tam bylo? Šaty. Zuzanko, ale nám ta šestka fakt chybí, protože víš, co v té šestce bude? Ne. Botičky. Já už jsem rozbalila šestku. No já vím, ale jakože tu pětku, víš, nemáme, že ta nám chybí, tam budou botičky, protože tady máme
Vidíš? Kalhotky, kabátek. No zkus rozbalovat dál, rozbal sedmičku. To bude ale určitě ta čapka podle tvaru. No my budeme muset opravdu někde najít. Hele, já už to mám, Zanko. Tady taky promiň, Anetko. Anetko, tak nám se to tam zamotalo do toho, do těch bublinek. Tak my ale se máme omlouvám. To... No ale našli jsme to, tak je to dobrý. Máme šesku. My už jsme se lekli, že Zuzanka jak to zase zbrkla, všechno rozbalovala. Takže se to někam ztratilo. Ale máme tady ještě sedmičku. A tady bude osmička, jasný. Tak nebyla to šestka, nebyla čelenka, to byl prostě bonus a dáreček. Tak to máme radost. To bude Zuzanka vypadat jak miný, veď, Zuzí s tou čelenkou. Takže botičky máme, je to dobrý, dobře to dopadlo. Jsou takovýhle krásný, růžovo-červený. Já jdu rychle. Teď jdi rychle na sedmičku. Co to asi bude? Ulala, krásná čapka se srdíčkem. Jdu na panenku. Takže máme už čapku. To je čorstop. A... Čorstop. Ještě je tady napsaný, Zuzanko, že si to můžeš vybarvit, ten obrázek. Ta je hezká. No teda, tak to ještě nemáme. Podívejte. A Anetka už nám tady dala právě Zuzanko nápovědu, no. Že mění... A v teplý vodě bude měnit, vy. Takže to bude naše další panenka, která mění v teplý vodě barvy. Tak my si tady potom vezmeme vodu a zkusíme to. A teď ale bonus. My tady máme ještě bonus. Tak to se jdeme podívat, co tam bude v tom bonusu. Co to je? To je na pečopáky asi. No určitě. Takováhle krásná krabička. Podívejte, prasklá gumička. To je takový jako dáreček. Proč je to prasklá gumička? Jo, nevím, jestli to neprasklo cestou. Ježiš, ale to je hezký. To si můžeš dát, Zuzanko, na baťůžek. Tomu se říká pompom, myslím. Co to je? A tady to. Ježiš, co to je? No takových dárečků tam máme, jo. Máme zase ten míček. No Ježíš Maria. Jsi tady. A to je asi na pečopáky, Zuzanko, ne? To asi... Ježíš, ty tam máš zase ty tvoje tuhle sukínku mám teď dvakrát. Neříkej, no. Máš tu sukínku dvakrát. No. No tak to vůbec nevadí, teď máš hodně pečopáku, ty na pečopáky, ne? No, tak máš hodně pečopáku, tak však ty to upotřebíš všechno. A ukáž ještě, co tam bylo. Takovýhle krásný srdíčko, glitter. Teda to je hezký. No a na pečopáčky spoustu věcí. Tak to mi Anička já jsem si sem tady měla brát pečopáčky. Šopky. No, Zuzanka nemá. To jsou šopkin z košíčka. To jsou šopkin z košíčka, my takový ještě nemáme, Zuzi, vy. A to jsou jako takový košíčky jako dárečkový, hele, jak to krásně vypadá. A tady ty šopkiny můžou z toho číhat. Ale můžeš si tam dávat i pečopáčky do toho. A Zuzanko, tady to je taky na pečopáčky. To jsou jako lásky nějaké. To je na Zoe asi. A tohle. To taky. No tak to my si hnedka doma vyzkoušíme, protože my tady pečopáčky u babičky nemáme, ale jdeme dneska na tancování a hned až přijedeme z tancování, tak to si určitě pohrajeme. Zuzanka tam má od Anetky zase krásný diamant, ty máme oblíbený. No takže takových dárečků, to teda ta Anetka nám tam dala hodně dárečků a plus tam máme zase tady ten máme bílej, Zuzanko, od Anetky, ten balónek. A teď máme šedivej, viď? Takže už máme dva. Takže my už víme, jak se to dělá. Takhle se to odlepí a udělá se z toho krásná ozdobná koulička. To by mohlo být i na stromeček potom na Vánoce, Zuzanko. Že jo? Protože to vypadá moc hezky. No takže my ještě jednou děkujeme Anetce. To jsme si snad ani nezasloužili, Zuzanko, takových dárečků. Takže to příště se budeme muset taky teda pochlapit a dát tam těch dárečků víc té Anetce. Takže za chvilku si budeme posílat asi velký balík s Anetkou, viď? Takže děkujeme Anetce a ještě jednou připomínáme, holčičky, krásný, že pokud se budete chtít podívat na balíček od nás... Počkejte chvíli. Ty si ještě oblíkneš. Já jenom zatím řeknu, že se holčičky můžou podívat k Anetce na její kanál Hrajeme si s LOL a uvidí tam určitě video, protože my už jsme na něj včera koukali, jak si Anetka rozbalovala balíček od nás Punkboyem. A my máme takovouhle krásnou shortstop, Zuzanka jí dala tank shield do zádu. A vydržte ještě, protože vám ukážeme, jak se mění ve vodě. Máme tady teplou vodu. Jdeme zkusit, co mění ve vodě. Wow!
oblečení nám nemění. Tak ji zkusíme ještě slíknout. Vlásky se jí krásně zbarvily do takový jako zrzavý, bych řekla. To už jste viděli na tom obrázku, co nám Anetka tam vyfotila nebo okopírovala. A co mění? Plavky, Zuzi? Ne, nebo takhle měla? Jenom vlásky? No ale krásně a teda. Stříká z pusy. A stříká z pusy. Ona je jako jitrbák! Jako jitrbák? To je trošku podobná, tak my se s váma rozloučíme, máme z panenky radost. Koukám, že Zuzanka ta už si jde hrát, to už nezajímá nějaký video, víc, Zuzanko? Takže my zdravíme všechny holčičky, který na nás kouká. Ahoj! Ahoj!